Čus, Čurejka, dneska už vidíte z našeho Dying Lightu a dneska lidi už to vypadá, že možná bychom to dneska dodělali, nebo možná taky ne, nikdo neví, protože já nevím, jak dlouhý to má být, jo. Nicméně, dneska, ale jsme konečně v té sípce a měli bychom najít nějakého toho bratra Orkana. A zároveň tady máme i týpky z toho, z Riasova gangu, takže docela jako fajn, takže jdeme jim jako si tady všechny pozabíjet, doufám, že se mi to všechno podaří je pozabíjet. Jsem si myslel, že ten barel vybuchne, bohužel ne. A jinak si taky můžete všimnout, že už momentálně teda mám den zase znova, takže jo, trošku jsem se jako tady počkal. A abychom to prostě měli jednodušší, přece jenom v té noci by to bylo jako bohubu, co si budem. Tak, hele, jsme úplně až nahoře, mám tady asi týpka za mnou. Čau, kámo. Jakože já se tě vůbec jako reálně nebojím. Oni jdou ze spoda zmetci, hele. Protože já jsem všechny jakoby přeběh. Co si budem? Pode mnou? Nebo kde je, kámo? Tady, nazdar, čus! Jenom jsme zbyli kartičku. No nicméně lidi, takže pokud se vám bude velký líbit, určitě hoďte like, jak to znáte. Když tady bude prostě klasicky nějakých těch 500 likeů, tak to bude fakt parádička. Já se musím dostat ještě vejš! Wow! No tak to je fakt skvělý. Jestli se spamnu úplně to tady někdy vřítí, tak já na to kašlu. No, dobrý. Nejde to zase tak jako daleko, díky bohu za to, ale i tak je to teda docela dost teda daleko, no. Tohle je tak otravný, to je strašný lidi, takhle daleko zase musím běžet, no ale, jak říkám, nejde to zase jako tak hrozný, abych se přiznal, já jsem si nepočkal do rána, jo, já jsem jaksi to lívnul, vrátil jsem se zpátky, protože jsem tady potřeboval něco vyřešit, no a co si myslíte? Ne. Já se to vykašlu, ta hra je pohrobil. Jednoduše prostě jsem to vypnul, zapnul, jak jsem to říkal. A potom jsem se najednou zničil nic objevil zase v tom základním táboře. Takže můžete být asi jako, no, můžete si představit, jak jsem byl nadšený, že jsem musel jet zase až odsud, až sem. Celou tu cestu jsem musel jet zase úplně totálně znova. Já prostě nechápu tohleto. Tady ten styl saveování, bo fakt jako reálně nechápu. A je to fakt retardovaný. Dobrý, hele, už jsme teda tady. A ježiš, ten pes tam. Musíme se teda dostat úplně kompletně teda nahoru. Tentokrát teda nebudem to nějak rašovat, prostě se musíme dostat nahoru. Jo, tam, ale teďko by to mělo jít. Ne, to si děláš fakt srandu, že on se prostě neumí chytat. Já jako reálně nechápu, jak oni prostě ten parkourový styl oni fakt jako reálně dělali, protože když se nemůžete jako normálně ničeho chytnout, tak to je fakt jako potom jako dost špatný, ne? Nebo alespoň mi to teda tak přijde, teda jako nevím, no. Támhle je schodiště. Takže já se do toho schodiště nedostanu. Jak to mám sakra pak udělat jako? Tepe. Ah. Dneska si nějak moc stěžuju, co? Jaký jsi měl den? Já ho mám fakt špatný. No to je docela fajn, když máte jako dole, už od zdola jako to schodiště úplně kompletně jako zabedněný, takže se tam jako reálně normálně dostat nedokážete. To je jako fakt dobrý plán, no, jako co si budem, no, takže jo, normálně jako bez třeba tý, bez toho lana bys tam nedostal vůbec. Nebo zatím jsem se tam nedostal vůbec. Co si budem, jako jo. Tak, můžu až sem, díky. No a teď si toho chytíš? Hlavně, že předtím se z toho chytnout nechtěl, co? Čau. Čau. Kámo, jsi nějaký obrněný, ty jo. Lidi jsou nějaký obrněný, ty kráso. Rychle si HPčka. Dobrý. Máme dalšího týpka. Tamhle. Dobrý, tady je další. Počkej, granát. Schovej se. Dobrý, dejdou, on se teďko ubránit nedokázal. Pokud by měl nějakou zbraň na blízko, tak by se asi dokázal ubránit, ale teďko se nedokázal, je to dobrý. Takže rovnou si reloadní, tak. Podebnou týpek, jo, hlavně, že já po něm nemůžu ani, že ho ani nevidím a on po mně střílí jak magor. Wow. Já můžu zase HPčka, děláš si ze mě legraci, ne? On je tady.
No, dobrý hit. Odskuč. Dáme ze zora. Dobrý. Už jsou nahoře, ne dole. Co si myslel, že jsou právě dole. Dobře, najdi bratra Orkana. Kde je bratr Orkan? To by mě reálně zajímalo teď to tady někde prostě prohledávat, jo. To by mohl být tady, haha. Ještě jeden tam je. Bratře. Nikde tady není. Kde bychom ho mohli najít? Pojď sem nej nahoru. Kámo, jako třeba vůbec mi nenapadá, možná nahoře tady. To by přijde možná asi jediná jako šance, kde jako někoho takhle najít. Nic jiného mě jako nenapadá. Ale proč by ho schovávali tady nahoře, no logicky. Taky jak dement, no ale nevím. Tamhle ještě možná, hele, vidíte to pod náma. Tak, hele, chytni se. Tak, skočtej na to, díky. Dej si HPčka, bude zase někdo vylez. Dobrý. Tady je. To je on. Talk, save your energy. I'll get you out of here. Lighthouse. Lighthouse. Orkan, stay with me. Damn it. Okay, takže Orkan umřel. A jako teda nechci říkat, to teda bylo pěkně nechutný, že co mu tady teda jako provedli teda no. To bylo fakt nechutný. Počkej, cože mám dělat? Proč mám vzít sakra tohleto? Mi neříkej, ne. Počkej, já vylezu ven. It's Crane. The bandits were in the granary. So was Orkan. They captured and tortured him. May the god of the sun accept his soul. Did he tell them anything? I don't know. He said he didn't. He did try to tell me something about the cure. I guess they didn't know how to open it. So some of its remains, even though they spilled a lot at that field. Do you have any idea where they could have gone? Orkan said something about the lighthouse. I'll take a look. Thank you, brother. If you find those vials, give us a sign immediately. You'll take it straight to the mother. Dobře, dostaň se do majáku. Jo, to není zase tak daleko, díky bohu aspoň za to. Takže jdem se tady dostat do majáku. A jsem osobně zvědavý, co teda v tom majáku teda najdem. Tohle mě hodně zajímá. Zase behemot tady, ty krásou. Ne, kámo, nechci s tebou bojovat, sorry. Radši jedu pryč. No a pokud ještě někdy zbyde čas a nebude mít třeba jako nějaký extra co dělat, tak bychom se koukli teda na ty dva kuky, na ty dva bratry zase. Co furt stále otravujou, jsou otravní jak svět, tyšmarja. A uvidíme, co nám taky budou chtít, nějaký tajný plán, nebo co to. Hele, už mi se volá Lena. Lena, I copy, go ahead. No? Kyle, please, if you can hear me, you have to hurry. We're going to lose another floor. Lena! Damn it! What the sheep will not so close. Tohle není moc dobrý, ty krása s tou Lenou, jako ne, že ne, pokud ten lék nenajdeme rychle, tak jako jsme opět totálně v řiti. No, my ne, oni. Tohle se mi fakt nelíbí, ale já si myslím, že pokud teď vjedeme do toho majáku, takže by tam už něco mohlo bejt. Neříkejte mi, že jako se nic nenajde, ty kráso. Když už jsme blízko strašně, tady by fakt mohlo něco bejt. Musím, a tady něco najdem, ty kráso, už jsme fakt tak blízko.
Dělej. Dobrý. Jako, nemám rád ty boomry, no, jak tady jako do nás jako vybuchujou, ale co mám jako dělat, no. Nemůžu s tím nic udělat. Tak jo, jsme tady. Haran Lighthouse. Takže. Ukaž to. Co najdem vevnitř? Musím se dostat vejš, já tady takhle nemůžu, okej. Okay. Takže tudy. Co tady najdem? Možná se vezmu spíš brokovnice tady na tohoto. Jo, pozor. Tudy se nikam nedostanem. Tak to budu muset nějak proskákat, ne? Jo, jasně, hele, tudy. Proskoč tam. A musíme asi parkourovat. Jinak to mumda teďko nevidím. Tak, tudy. Skákej. A otevřený okno, hele. To máme štěstí, jakože dejde otevřený okno. Pokud by dejde otevřený okno nebyl, tak jsme v řití jak svý. Tak a kdo bude tady nahoře? Hele, teď to otevři. Hele, lidi, když mi tady vyskočil, že závěr hry, chystáš se stoupit do závěru The Following. Dneska to evidentně dohrajeme, lidi. Tato část hry se hraje v režimu pro jednoho hráče, blablabla. Jasný. Jdem na to. Shit, it's you. Damn, I could have killed you. Khan? That's me. So turn me loose. Hey, what the fuck? It was you. You're working with Ryze's bandits? Where is it, you son of a bitch? Where the hell is the cure? What? You're crazy. Don't fuck with me, Khan. Where is it? Look, I just live here, all right? I don't know shit about working with bandits. Boss, you there? Hello, can you hear me? Who's speaking? Gee, there you are. Okay, listen. Hakan and his group are going after the mother. But some wise ass took out the granary, and we need to hunt him down. We're waiting by your crib. Coming? No need, Pat. Keep your eye on the balcony. Wait! Hey, boss! Listen, I know, I went way overboard, but they forced me, they made me do it! It's Hawkins group! Where are they heading? Tell me! To the dam! The priest said the entrance was in the dam! Please! I'm fucking done with you. Shit! Take him! Go! Now! Dobře. Museli fakt tady po nás takhle střílet raketometama. No, tohle bylo celkem zajímavý. Vezmi si lahvičky. Počkej, poraz bandity, takže nejdřív bandity, jo. Jeden. Počkej, musím si vzít normální zbraň. Jinak tady netrefím vůbec nic. Dobré. Nevím, kdo má teda sehnat ty lahvičky, to teda nevím. Proš, ještě jeden tady byl. A počkej, ze strany, nikde. Tady máme někoho. Aha, já jsem umřel. Takže znova úplně totálně v pohodě. Vůbec to nevadí, že jo, přece jenom. Nemáme toho dalšího, tady někde byl druhý, že jo, si pamatuju. Ha, tady. Okej, v pohodě. Týpek, no, jak si umřel, to je ten týpek prostě, co byl na začátku, jestli si ho dobře pamatujete. Tak on vede prostě ty bandity, to bych jako fakt nečekal tady, jako no. To bych fakt nečekal, že on zrovna bude vést ty bandity, ale jako chápu, on je prostě překupník, no jednoduše. Chce být něco jako Ryze, no, tam Ryze měl antizin a on by měl tady ty lahvičky, no. Jako, chápu to, no, to je v pohodě, to je normální. Takže ty lahvičky tady mám jako sakra najít teďko. Kde jsou ty banditi? Vezmi si lahvičky. Počkej, banditi už teďko tady nejsou, takže mám jenom lahvičky vzít, jo? Ale kde? Ha, tady lahvička! Ještě sebe to! Yeah, burn in hell, assholes. Co teď? Oh, no. This is Crane, do you copy? The vials are gone, I saved only the last few of them, and Ryze's men are coming to you, do you hear me? Crane,
Uh-oh. Dobře, musíme se teda rychle dostat zpátky teda, protože toto nevypadá moc dobře. Toto nevypadá moc dobře, hlavně už jenom kvůli tomu, že teďko tady já tady jedu. A oni tady už po mně střílej, no to je fakt jako skvělý, no. A nechci jim říkat, naše auto je teda docela dost jako chabým stavu teda, jako jo. Docela dost chabým, protože já teda vždycky jako když třeba jako jen tak jako jsem jel občas, tak jsem se snažil prostě sbírat nějaký věci z těch aut, jenže bohužel nikdy moc se to jako nepovedlo, no. Je to takový docela dost napr, teda jako nechci říkat, ale to naše, náš potor je teda pěkně vřití, takže počkej, já si musím vyměnit potor. Dáme si tam modrej. Jo, why not, když mám tak nebo tak rychlej, no prostě, a dáme si tady součástky nějaký brzdy, můžu si, nemůžu si to, nemám přerouby prostě, no, tak tam dáme tady ty brzdy, kašlu na to, ukaž jak pojedu. No, hned, podle mě, to je hned lepší, ty kráso. Teda, jo, tam s tím jsem jel asi rychlej, celé nevadí, co se dá ho dělat. OK, tak jo, já tam teda dojedu a uvidíme, co se teda dále bude dít. Jo, lidi jsem fakt jako dost blízko už teda, jo. A nejeli jsme teda do základny, co jsme teda jako byli předtím, ale máš se teďko tady musím hrozně lagovat, ty kráso. Pěkně jsem se tam uvíznul. Nejsme tam, ale jsme mu teda tady do té elektrárně. Oni se jako chtějí dostat do elektrárny. No, to jsem na to celkem zvědavý. Hele, zbývá 2 minuty. Mám 2 minuty na to, abych se dostal dovnitř, ty kráso. Teda jen doufám, že jsem teda šel správným vchodem, protože jestli ne, tak jsme totálně v hajzlu. Dostane se ke vstupu v přehradě dřív než bandité. Však já tam byl, ale toto není asi ten správný vstup, že jo? Kam se tím pádem mám přímo dostat? Najednou zničil nic vedle mě se tady ten týpek objevil. Zničil nic se tady vedle mě spavnul, vtf, co to bylo? Ale vypadá to, že asi teda fakt jdeme správně. A nebo já půjdu tady tudy. To bude jednodušší. A nebo taky ne. Zase prostě moc se nechytne prostě. Lidi ne, tak to fakt si zimě děláte už ale legraci. Vážně jsem se spavnul zase zpátky tady. Když všechno, prostě byl jsem tam u toho, proč jsem se nemohl spavnout v bezpečné zóně. Já nevím, prostě mi přijde, že ta hra mě prostě chce nasrat vždycky, totálně nasrat, sorry, už jsem prostě, ale ta hra nedělá nic jiného než jenom tohleto, tyjo. Prostě to je jak na schvál už. Tak jo lidi, jsem zpátky, tentokrát žádný lano nepoužívám, prostě instantně, jo aha, počkej, tady mám štítka, že jo, samozřejmě, a toho jsem tady zapomněl, že jo, minule. No, tentokrát už prostě jednoduše jenom prostě budeme lézt, jo, já to nebudu to tady hrotit přes to lano, protože to lano mi akadem přináší problémy a je to otravný potom to dělat zase po 10. znova, že jo, kdo by to čekal, že jo, no, takže, vylezeme hezky nahoru, úplně v pohodičce, tudy, tak, podle mě musíme na to červený, ne teďko. Ne, tam se moc jako nikam nedostanu. Ne, tak vypadá to, že jo, budu muset tady tu, takže já se ještě přeručku. A skákej. No, dobrý, už se bál, že se nás nechytí, kámo. Teď musíme přes tohleto. A nahoru. Jasně. A tudy. Najdi matku. Mami! No, na to se zvědavej, jdem dovnitř. Takže, co tady máme? Vypadá to, že tohle je asi jako hlavní ústředí teda... Holy shit. ...tý jejich víry, nebo jak to máme jako brát? Hey, anybody there? Brother? No. Nikdo. What the fuck? Where are the faceless? What's happening to me? Why do I hear your voice inside my head? Children of the Sun, Kyle. They were nothing before the outbreak. Just a half-forgotten tradition. An old-world faith long dead. Takže ona ta víra už byla dávno před touhletou nákazou, jo. Zajímavý. Takže prostě ona nějaká tady jako je bohyně možná, jo. I've held this title for so long now. The mother.
It was meaningless. Until it became all too real. Nechci říkat, ale ta puška nebo ta brokovnice se mi velmi líbí, takže já si ji ještě joinknu. Kurňa. Tohle to musí být napeč. Já si tu poloautomatickou brokovnici možná vymím za toho, když má sice tady ta má 911, ale poloautomatická brokovnice je daleko lepší než tam ta dvojhlavňovka. Protože to je rychlejší prostě jednoduše. To je všechno zničený. Všechno pozabíjený jak svině. My husband came to get me out. We didn't stand a chance against the Horde. We were bitten. He bled to death in my arms. Zajímavý. He gave me his cigarette case and asked me to run. He didn't want to hurt me. I was dragged away by the relievers. They came for their mother. OK, hele, lékárničky, takže myslím si, že tady bude nějaký boss fight, jdem dovnitř. The rest of us went to look for medicine. Pointless. Jasně, takže takhle to teda jako bylo předtím. Mohl bys kámo třeba aspoň běžet nebo něco takového, bylo by to jednodušší. Dejme lékárničky, bude se to hodit. The numbers turned out to be a code. There were strange vials inside. The others looked to me. They could have held medicine. They could have held poison. I felt a seizure coming. I was about to turn, and I realized, why else would my husband leave me here? I trusted him. I remember that bitter as blood. It might have been blood. Že to se nedovedlo s tím body. Čau matko! I awoke down there, surrounded by the remains of the people who had trusted me. It was because of the light. Someone finally turned the power back on. And the light brought me back. You see, reading the fuse is one thing. But drinking the liquid is something else entirely. In the light, in the sun, my mind is my own. I'm filled with love you can't possibly imagine. But in the dark, my new nature dominates. Mindless, lethal. In the dark, with cruel passion, I ripped my own children to pieces. But I swore to myself that I would become the mother they really deserve. And now, you have come, Kyle. And every sign tells me you're the one I've been waiting for. It's in the prophecy, Kyle. Then shall be revealed one man who, through an act of ultimate sacrifice, shall accept the mercy of the light. No. And the God of the Sun shall be revealed through him. And through him will he speak. I just need that medicine to save my friends. Look at my face. There is no medicine. You want mankind to become what I am? Listen to my voice. Beautiful evolution indeed. Minds and souls connected in a telepathic bond. How horrible. Look at me. And when the darkness comes, what then? More death, more killing. You can hide from others, but who will hide them from you? But we don't have to drink it with just the mist. It doesn't matter. Just listen. You've been breathing the mist. It will take longer, but you're already changing into a monster such as myself. No, wait. Listen. The army built a failsafe into their experiment.
This entire region can be purified. The question is, are you ready to sacrifice thousands of lives, Kyle? Yours among them? Takže si máme jako vybrat, jo? Oběť je jediná cesta ven? Sakra, no dobře, poslouchám. Srun, to je dnešní, tady se bavičky, aby si odsuď. Dobře, takže máme jako na výběr ze dvou možností a já reálně teďko nevím, co mám jako dát, ale ne, že ne. Myslím si, že možná daleko lepší je všechno tady zničit. Totálně. Jako, radši se obětuju. Kašlu na to. Když tak druhý konec si můžete najít někde jinde, jo? Když tak na YouTube, najděte si to. Takže mám jako následovat, jo? Nebo jako, jak to máš jako v plánu? Sleduj matku. And the plague, it dies with us? It always meant that. And he shall pass through the gates of death, so that he may bring new life. To se fakt zvědavě, jak to tu dopadne. I guess it's worth it. This place doesn't look much like the gates of death to me, though. Flowery language, isn't it? I was searching for proof, Kyle. For truth in our traditions. But Attila's death shattered my hopes. It was proof. What, that there are no miracles? What's a miracle anyway, Kyle? Becoming a sentient volatile? I'm nothing more than a monster. Becoming a hero during the apocalypse? You're just the right man in the right place. Muž na svém místě. Jdem dovnitř. So this is the fail safe. What do you need me for? Tak kvůli tomu máme ten kód. Já vím, co je ten kód. Odjistí jadernou hlavici. Pěkně. Takže má to? Jdem to odjistit. No, your husband, he had a failsafe too. He left the codes with Attila. So he could decide if you'd stay sane long enough to make a decision. Wait. You have the codes? Attila thought you'd be a better judge. I hope you'll judge me well then. Let this madness end, Kyle. Please. Takže jsme to tady celý zničili, jo. Celý Haran byl, je podle mě zničený. Podle mě tohle je takový ten jednodušší konec. Takže co se stane, když já to teďko skipnu a budu mít možnost dát ještě ten druhý konec? Co se stane, když dám pokračovat? Jo, tak mi to spavne instantně tady, teďko nechám opravdu tady takový úplně šílený lagy. Nicméně spavne mě to úplně totálně zase v tom základním táboře. Já bych tu misi musel celou opakovat. Jo, tak nic no. Reálně, jako asi se s tím nedá nic jiného dělat, jen vím o tom, že teda se mi říkali v nějakým streamu, že pokud bych se dostal teda k té matce, a takže tam bude velký boss fight. Ten boss fight jsem nakonec nedal, zvolil jsem jinak. Takže když tak se koukněte na to pokračování, nebo jak to, ten druhý konec někde na YouTube, já ho už otočit nebudu. A jo, to bude tím pádem asi všechno z té celé série, doufám, že jste si celou sérii užili z Dying Lightu. Dál pokračovat jakoby nebudem, nakonec jsem se rozhodl proto tak, že dál pokračovat nebudem z Dying Lightu. A jenom jediný, co pak potom natočím, je někdy ten Hell Raid, a to bysme buď z toho udělali stream, nebo prostě jenom snad 3 nebo 4 dílný videjko, no prostě jednoduše, takhle to myslím. Takže asi tak, nekoukal jsem se ještě do té komunity, jakou jste teda zvolili hru, nicméně nová hra, budeme natáčet tu novou hru od pondělka. Od pondělka bude vycházet,
podle toho, co tam teda vyšlo, takže já teďko reálně nevím, když tak pode mnou byste to teda už mohli vidět, co tam jako teda je, protože já to natáčím jako trošku dřív, než je výsledek té komunity. A jo, no, takhle to vidíme jednoduše. Takže pozítří se těším na vás u nový série, doufám, že se na to budete těšit a my se uvidíme. Tak zatím, čus. Přeci bych se na vás nevykašlal. Tady máte druhý ending. Are you crazy? I won't play your god of the sun. I want no part in this bullshit. Just let me take the vials and go. Maybe you'll understand when you see it with my eyes. How narcissistic. You, the god of the sun himself. I'll show you who you are. No, no, goddammit. You fucking monster! I may not be too busy, but my love for humanity fills me. A love which you defy. And you know that a love rejected turns to anger. An anger you will bear, Kyle Crane. I will make you pay for all those acts. First, I'll kill you, bitch. And save my friends, and you can rot in hell. Killed you. I fucking killed you. This is a poison. It's not a poison. It's a cure. Lena. Lena, I'm coming back with the medicine. We'll be able to help everyone. Tell Camden that he has all the time. He has all the time in the world now. No, tell him we have a new lead. We have a better one. Where am I?